Ahoj, jsem Luboš a vítám vás na mém kanále o Titaniku. Pokud se vám video bude líbit, budu rád, když přihlásíte odběr, dáte like, zazdílíte nebo zanecháte komentář. Téměř snad každý zná příběh Titaniku, ale jen pro jistotu si projdeme základní fakta. Tato největší loď své doby byla postavena v irském Belfastu mezi roky 1909 až 1912. Poté byla připravena na svou první a zároveň poslední plavbu přes Atlantik. Většina pasažérů se nalodila v anglickém Southamptonu, odkud zamířili do Francie a Irska. Nakonec se vydali přes oceán do New Yorku. Loď tam ale nikdy nedoplula. Čtvrtý den cesty narazil Titanic uprostřed oceánu do ledovce. Trvalo necelé 2 hodiny a 40 minut, než zmizel v ledových vodách. Loď měla dostatek člunů jen pro polovinu cestujících, ale ty nebyly úplně zcela naplněné. Na palubě bylo celkem 2200 lidí a bohužel 1500 z nich zemřelo a zachránilo se jen 700. Stalo se to před 112 lety a Titanic je stále nejznámější lodí v historii. Titanic byl jednou z trojice sesterských lodí třídy Olympic. Titanic se potopil kvůli ledovci v roce 1912. Britannic se potopil, když v první světové válce najel na minu. Naopak Olympic měl více než 24letou bezpečnou kariéru, než byl v roce 1935 sešrotován. Velikost lodí se totiž neurčovala podle délky, ale podle hmotnosti. Olympic vážil 45 300 tun, Titanic byl o 1 000 tun těžší. Titanic měřil na délku 269 metrů. Abychom si to mohli představit, máme tady porovnání s největší lodí dneška a velikostí osobního auta. Její celé jméno je RMS Titanic, kde RMS znamená Royal Mail Ship, což můžeme přeložit jako královská poštovní loď. A doopravdy Titanic vezl spousty pošty na palubě, ale k tomu se dostaneme později ve videu. Pojďme se podívat na nějaké detaily zvenku lodi. Předek lodi se nazývá příď, zadek lodi se nazývá záď a potom máme levobok a pravobok. Toto jsou oficiální termíny, které se používají stále i dneska, nejen pro Titanic. Titanic měl 4 komíny. Dole v podpalubí se spalovalo uhlí a kouř a z plodiny utíkaly ven komíny. K tomu se používaly pouze 3. Ten 4. byl přidán víceméně z estetických důvodů, aby loď vypadala silněji a estetičtěji. Nicméně i tak měl svou vlastní funkci a sloužil jako ventilace pro paluby pod ním. Tyhle 2 vysoké tyče jsou stěžně. Používaly se jako podpora pro rádiové kabely a také se na ně vyvěšovaly vlajky. Na předním stěžni můžeme vidět vraní hnízdo, ve kterém v osudnou noc posádka spatřila ledovec. Oblast na přídi se nazývá přední paluba. Můžete vidět masivní řetězy, které jsou připojeny ke kotvám. Když půjdeme k zádi, je tu paluba se jménem poop deck a my ji říkáme zadní paluba. Poop pochází z latinského slova pupis, což doslova znamená záď lodi. Tahle vyvýšená plošina je přístavní můstek a posádka ho používala k navádění lodi do přístavu. Titanic měl také několik elektrických jeřábů, které pomáhaly s nakládáním a vykládáním v docích. Pod vodou se schovávaly 3 masivní lodní šrouby. Pro porovnání velikosti šroubů s velikostí člověka tu máme tuto fotografii. Lodní šrouby byly poháněny těmito obřími stroji, o kterých jak fungují si řekneme něco později ve videu. Zaoblená část zádě bylo kormidlo, které sloužilo k otáčení lodi. Titanic byl navržen a vybudován víc jak před 112 lety a to znamená, že nebyly použity žádné 3D programy, žádné počítače. Všechno bylo vytvořeno lidskou rukou a to je pro mě naprosto neuvěřitelný. Titanic v sobě ukrýval celkem 10 palub. Na samém vršku byla člunová paluba a zbylé paluby pojmenovali od A do G. Každá z nich ale měla i své druhotné jméno, takže ji můžeme nazvat paluba A nebo promenádní paluba, nebo paluba B jako můstková paluba. Jako poslední byla paluba Orlop a Tanktop.
což můžeme přeložit jako nádrž. Tohle místo ukrývalo spoustu lodních strojů a motorů a pasažéři sem neměli přístup. Pojďme se na loď podívat z jiného úhlu, jak by vypadala, kdybychom ji rozřízli vejpůl. Jednou z věcí, kterou na první pohled spatříme, je, jak jsou první 3 komíny připojené ke kotlům, ze kterých odvádí kouř ven. Jak jsem říkal předtím, 4. komín není připojený k ničemu, ale slouží jako ventilace k palubám pod ním. Pasažéři první třídy měli k dispozici 2 schodiště. Grandiózní a nejvíc známé přední schodiště a poté i zadní schodiště. Přední schodiště dosahovalo až dolů k palubě E. Přímo před ním byly 3 výtahy. Zadní schodiště dosahovalo pouze k palubě C. Druhá třída měla také svoje schodiště a schodiště pro 3. třídu bylo úplně vzadu na zádi. Pasažérům 3. třídy se říkalo kovoví pasažéři, protože byli tak blízko ke všem strojům v útrobách lodi. Takže kabiny pasažérů 3. třídy jsou tady v nižších palubách. Tady bydleli pasažéři 2. třídy a pasažéři 1. třídy měli kabiny ve vyšších palubách, aby měli co nejlepší výhled. Já doufám, že teď už máte základní představu o rozvržení lodi. Teď si projdeme každou palubu zvlášť a začneme se člunovou palubou. Své jméno dostala, protože na ní byly uloženy záchranné čluny. Designéři rozdělili palubu na několik různých částí, které byly od sebe odděleny zábradlím. Jako pasažérům 2. třídy by vám výhled blokovaly záchranné čluny. Většina paluby pro 1. třídu neobsahovala žádné záchranné čluny. Stavitelé se chtěli ujistit, že cestující 1. třídy budou mít ten nejlepší možný výhled. To byl jeden z důvodů, proč Titanic neměl dostatek záchranných člunů. Na lodi jich bylo celkem 20, které stačily asi pro polovinu. I když neměli dostatek člunů pro všechny, stále měli o 4 čluny víc, než tenkrát nakazoval zákon. Každý ze záchranných člunů byl připojen k jeřábům, které se v případě potřeby vysunuly přes palubu. Čluny se naplnily lidmi a následně byly spuštěny na vodu. Na samém vršku vpředu paluby je můstek, což je řídící centrum lodi. Tahle místnost se nazývala kormidelna, jsou tu 2 kormidla, která ovládají velké zahnuté směrové kormidlo na zádi. Dále zde byl příkazový telegraf, který používali pro komunikaci se strojovnou. Plukovník otočil ramenem na jakoukoliv rychlost plavby, čímž vyslal signál do strojovny, kde otočili svým ramenem na telegrafu také, aby rozkaz potvrdili. Za můstkem se nacházely pokoje, kde posádka přespávala, aby mohla být můstku co nejblíže. Můžeme vidět kapitánovu kabinu, dále kabiny pro posádku a také kuřárnu posádky. Tady je radiostanice, kde radisté pomocí morzeovky komunikovali s ostatními loďmi a také vysílali SOS volání o pomoc. Neobvykle se zde nacházely kabiny pro 1. třídu. Přední hlavní schodiště pro 1. třídu mělo nad sebou velký skleněný dóm, kterým dovnitř pronikalo přírodní světlo. Na člunové palubě byla také tělocvična, na dnešní dobu s dost extrémními stroji. U 3. komínu je jídelna důstojníků a kuřárna techniků. Úplně na konci paluby je vchod 2. třídy, který vede na nižší paluby. To byla člunová paluba, nejvyšší paluba na Titanicu. Přímo pod ní je paluba A, kterou také můžeme znát jako promenádní paluba. Je tu spoustu místa na procházky okolo lodi s famózním výhledem na moře. Úplně vepředu jsou kabiny pro 1. třídu. Dámské toalety tady a pánské toalety tady. Velké schodiště a samozřejmě východy, abyste se mohli dostat na promenádu. Mezi 2. a 3. komínem je čítárna a písárna pro 1. třídu a salonek 1. třídy. Zadní schodiště a 2 další kabiny 1. třídy. A také kuřárna 1. třídy. Tady se muži scházeli po večeři. Jako poslední jsou tu 2 kavárny, které poskytovaly 1. třídě občerstvení. Další palubou je paluba B. Tady máme přední palubu, kterou jsme mohli vidět na začátku videa.
a uprostřed je nejvíc místa zabráno kabinami pro první třídu. Je tu také spoustu přístupů k dámským i pánským toaletám a umývárnám. Několik kabin první třídy však mělo svoje vlastní sociální zázemí s vanou. Také zde máme 2 soukromé promenádní paluby, které jsou tím nejhezčím, co na palubě pro první třídu bylo. Hned vedle jsou vstupy pro pasažéry první třídy. Přesně tudy se cestující nalodili z doku a zde udělali jejich první krůčky. Tady jsou výtahy a obě 2 schodiště. Na Titaniku bylo několik kuchyní a spíží, které připravovaly a skladovaly jídlo. Restaurace à la carte a pařížská kavárna, nejproslulejší kavárna na Titaniku. Hned za zdí této kavárny je oblast pro druhou třídu, kde vidíme schodiště a kuřárnu druhé třídy. Jako součástí paluby B je také zadní paluba, která byla používána jako promenáda pro třetí třídu, což znamená, že máme promenádu pro první třídu, pro druhou třídu i pro třetí třídu. Takže každý měl přístup na horní paluby. Paluba C. Tohle je nejvyšší paluba, která bez překážek dosahuje celé délky lodi od přídi k zádi. Začneme hned vepředu, kde jsou jídelny pro některé části posádky. Hned vedle je otevřená paluba, která se jmenuje Well-deck. Většinu prostoru na téhle palubě zabírají kabiny pro první třídu a toalety. Zajímavostí na palubě C je holičství, kam se cestující primárně první třídy mohli objednat. Hned vedle zadního schodiště pro první třídu je salónek pro komorníky a pro služky těch nejbohatších cestujících. Dále vidíme schodiště druhé třídy a knihovnu druhé třídy. Stejně jako na přídi je i na zádi Well-deck paluba, kuřárna třetí třídy, salónek třetí třídy a schodiště pro třetí třídu, které vedlo na nižší paluby. Úplně vzadu bylo ozubené kolo a rotační stroje, napojené na kormidlo přímo pod nimi, kterým otáčel. Rotační stroje jsou ovládány kormidly z můstku, které jsme viděli na začátku videa. Při vhodných příležitostech posádka mohla použít i kormidlo na přístavním můstku. To byla paluba C. Pojďme se přesunout o jednu palubu níž, a to palubu D. Zcela na přídi jsou pokoje či kabiny pro topiče, kteří házeli uhlí do kotlů na samém dně lodi. Měli také své schodiště, které vedlo až úplně dolů. Dále je zde uzavřená promenáda třetí třídy a další kajuty pro první třídu. Další vchod pro nalodění pro první třídu. Přijímací místnost a jídelní salon pro první třídu, kde se servírovaly luxusní chody. V této oblasti bylo skladováno spousty jídla a zde se také připravovaly večeře pro bohaté. Na palubě také byly lůžka a pokoje pro nemocné pacienty, jídelna druhé třídy a kajuty druhé třídy a na úplném konci byly kajuty třetí třídy. Pojďme se přesunout na palubu E, známou jako horní paluba. Zde byly další prostory a kabiny pro techniky, kuchaře, strojníky, stevardy a číšníky. Polovinu délky lodi protínala chodba pro posádku, které se říkalo Scotland Road. Byla to hlavní chodba, kterou mohla posádka použít. Tudy se nalodili z doku pasažéři třetí třídy, měli tu své kajuty a také své umývárny. Paradoxně se zde nacházely i další kajuty první třídy. Paluba E byla nejnižší paluba, na kterou vedlo velké schodiště a také výtahy. Kajuty pro druhou třídu byly tady, pro třetí třídu byly tady. Všimněte si, jak je tahle paluba dostatečně nízko, abychom mohli vidět parní stroje lodi. Tohle je paluba F, které se také říká prostřední paluba. Na přídi spali další členové posádky a cestující třetí třídy. Titanic byl jednou z prvních lodí, které svým cestujícím nabízely bazén. Hned vedle byly turecké lázně, které nabízely luxusní wellness služby pro pasažéry první třídy, jídelní salon třetí třídy a také kuchyň a spíš pro třetí třídu. Další pokoje pro posádku, kajuty pro druhou třídu a kajuty pro třetí třídu. Pod palubou F je paluba G, která je známá jako dolní paluba. Je to poslední paluba, která je nad vodní hranicí a také která má kajuty pro pasažéry a posádku. Pro posádku jsou kajuty tady, kajuty pro třetí třídu, sklad pošty
sklad zavazadel pro první třídu a také skvošový kurt. Teď vidíme kousky z lodní techniky, čemu se dostanu blíže o palubu níž. Jídlo pro kuchyně, salony, jídelny, restaurace a kavárny bylo uskladněno zde. Věci jako ovoce, zelenina, maso, mouka a mléko. Na úplném konci jsou další kajuty pro třetí třídu. Téhle palubě se říká orlop. Všimněte si využitelného prostoru pouze na přídi a zádi lodi. Další sklad zavazadel a aut, sklad zavazadel pro první a druhou třídu a první podlaží skladu pošty. Znovu spousta místa pro ohromné stroje a techniku. Na zádi se skladovalo chlazené jídlo. Zde je další sklad. Je vidět, že designéři využili každý centimetr lodi. Poslední palubou je tanktop, takzvaná nádrž, a je to nejnižší místo na lodi. Na přídi můžeme vidět další sklady zavazadel a schodiště topičů, které vedlo až sem dolů. Topiče následně použili chodbu, která je dovedla přímo do kotelny. Kotle, ve kterých se spalovalo uhlí a vznikla pára pro pohon lodi. Titanic měl 6 kotelen. Kotelna číslo 1, kotelna číslo 2 a potom 3, 4, 5 a 6. Dohromady celkem 29 kotlů. Kotelna číslo 1 měla 5 jednostranných kotlů, což znamená, že jste mohli skládat uhlí do kotle jen z jedné strany. Kotelny 2 a 6 měly oboustranné kotle, takže uhlí mohli házet z obou stran. Mezi každou kotelnou byly vybudovány uhelné bunkry, které byly naplněny uhlím ještě před vyplutím. Práce v kotelně byla velmi těžká, bylo tam horko, nedýchatelno a práce byla extrémně vyčerpávající. Topiči byli členové posádky, jejíž prací bylo naplnit tyto kotle. Pojďme se podívat dovnitř jednoho z těchto kotlů. Uhlí se házelo dovnitř tudy a oheň zahřál vodu, která produkovala páru. Vedlejším produktem byl kouř, který byl odváděn trubkami až nahoru do komínu. Vyrobená pára cestovala skrze trubky na záď lodi. Trvalo dlouhých 24 hodin, než se voda zahřála natolik, aby produkovala páru, a tak museli s přípravami začít mnohem dřív, než vypluli z přístavu. Pára doputuje až do strojovny. Uvnitř této místnosti jsou 2 pístové parní stroje, které byly 3 podlaží vysoké, což je i na dnešní standardy enormní. V každém z parních strojů jsou 4 cylindry a uvnitř každého je píst. Pára posouvá píst nahoru a dolů a pořád dokola. Všechny 4 cylindry pracují najednou a otáčí řídelí pod nimi. Obě řídele pokračují dál lodí a jsou spojené s lodními šrouby. Nezapomeňme, že uprostřed je ještě 3. lodní šroub, který je ale poháněn jiným strojem. Přebytečná pára z parních strojů putuje do další místnosti, kde je stroj s nízkotlakovou turbínou. Pára otáčí prostřední řídelí, která rozpohybuje prostřední lodní šroub. Takže postranní lodní šrouby jsou poháněné pístovým párním strojem a prostřední lodní šroub je poháněn nízkotlakovou turbínou. Přebytečná pára z turbíny jde dál do kondenzátorů, ty ji přeměnili znovu na vodu, která mohla být znovu použita v kotlích. Nádrže s čerstvou pitnou vodou byly skladovány zde a také ve dvojitém dnu lodi. Mezi nádržemi je elektrická strojovna, kde jsou 4 elektrické dynama, která využívaly páru, aby vyrobily elektřinu pro celou loď. A další 2 záložní dynama byly vzadu. Tu noc, kdy se Titanic potopil, tahle oblast nebyla zatopená až do poslední chvíle. Elektrikáři udržovali stroje v chodu, aby měla loď dostatek energie a světla, jak nejdéle to šlo. Byli to hrdinové. Titanic měl celkem 15 vodotěsných přepážek, které rozdělovaly loď na 16 vodotěsných komor.
Pokud by byla loď poškozená a jedna z těchto přepážek by se začala zatápět, voda by se neměla přelít do těch ostatních. Celkem mohly být zatopeny 4 jakékoliv komory a Titanic by se udržel na hladině. Vodotěsné přepážky rozdělovaly loď na dolních palubách, například mezi každým uhelným bunkrem byla jedna přepážka. Posádka se však musela dostat skrz tyto vodotěsné přepážky a proto využili vodotěsné dveře, které za běžných okolností zůstaly otevřené, ale v případě potřeby mohly být zavřené během sekundy buď manuálně nebo elektricky z můstku. Díky tomuto systému si veřejnost myslela, že je Titanic nepotopitelný. Osudnou noc najel Titanic na ledovec pravobokem, díky čemuž vznikly v trupu lodi trhliny, které přesahovaly přes 5 komor. Délka těchto trhlin dohromady nebyla větší než délka osobního auta. 5 zatopených komor bylo příliš a Titanic byl odsouzen k potopení.